Ahoj děti, já vás všechny moc zdravím a vítám vás u dnešního videa. Dneska si společně zaspíváme krásnou písničku, která se pojí se čtvrtkem, protože dneska je čtvrtý den v týdnu a to je čtvrtek. Pojďte počítat se mnou. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek. Ano, je čtvrtek. A proto jsem vám našla krásnou písničku, která se čtvrtkem pojí a je o Krtečkovi. Krtečka určitě všichni znáte, protože znáte tu pohádku o Krtečkovi a takového Krtečka znáte z televize, že? S modrýma kalhotkama. Ale děti, to zvířátko Krtek vypadá takhle. Ten živý. Má, když se na něho podíváte, tak má krásný, sametový, hebký, černý kožíšek. Ostrý čumáček. A podívejte se na jeho tlapky, které vypadají jako dvě lopatky, že jo? Jsou totiž uspůsobené k tomu, aby on mohl hrabat pod zemí ty chodbičky. A podívejte, jaké má ostré drápky. A on v nich musí mít v těch tlapkách strašnou sílu děti, aby opravdu zvládl vyhrabat takové dlouhé chodby. A na povrchu země, určitě všichni znáte, kdo máte zahrádku, tak víte, že ten krtek na povrchu země dělá ty hliněné hromádky, kterým se říká krtinec, že? Krtince. A když se na toho krtka podíváte zepředu, tak jako kdyby jsme žádné očička ani neviděli, že? Protože on je má strašně malinké děti a má je schované za tou srstí, za těmi chlupy, takže ani nejdou vidět. A uši dětí, krtek nemá ušní bolce, ale má jenom takové jakoby otvory na uši. A víte, čím se krtek živí? On je hmyzožravec, takže se živí hmyzem, ale má rád třeba i nějakou žabku, rejska nebo myšku. Hlavně žížaly má rád, které si schovává na zimu do těch podzemních chodbiček, shromažďuje. Protože tím, že on těm žížalám překousne vlastně nerv, tak oni ochrnou a nemůžou mu pak utéct. Takže na zimní spánek si tam potom shromažďuje potravu, aby měl co jíst v zimě. A krtek žije na polích, na loukách a na zahradách. Určitě víte, že třeba rodičům se nelíbí, že dělá ty krtince, že? Nám na zahrádce. Nebo těm zahradkářům, že? Se to taky nelíbí. No. A víte, ten ostrý čumáček, jak on má, tak ten mu taky pomůže potom tu potravu lépe vyhrabat. Takže to je takové krásné zvířátko, ten krtek. A děti, takže není slepý, ale jenom špatně vidí. Proto při lovu té potravy se řídí svým čichem, který má dobrý, a sluchem. A v březnu a dubnu on rodí mláďata. Krtek může mít od 2 až do 7 mláďat, která se rodí holá, bez srsti a slepá. Tak my si teď zaspíváme tu krásnou písničku, jo? Tak pojďme si říct, jaká tam budou slova. Opakujte po mně. Bylo ráno a byl čtvrtek, jaký krásný den. Před chalupou lezl krtek právě z díry ven. Kdo tě pustil do zahrady? Zlostně jsem se ptal. Obrátil se ke mně zády a ryl klidně dál. Když jsem se pak vracel zpátky, krtek už byl pryč. Lajdák jeden u hromádky nechal ležet rýč. Tak pojďme si to zaspívat, zahraju vám předehru. 3, 4. Bylo ráno a byl čtvrtek. Kdo tě pustil
Tak já budu ráda, když pak toho krtečka uvidíte ve volné přírodě, nebo uvidíte ty hromádky, ty krtince, když si na tuhle písničku o krtečkovi vzpomenete a zaspíváte si ji. A budu taky ráda, když teď ji budete doma každý den trénovat. Já si ji budu taky zpívat, protože je moc krásná. Tak jo, tak já se na vás zase budu moc těšit u dalšího videa. Tak ahoj!